Dívčí katolická střední škola oslavila 25 let od svého založení. Při této příležitosti uspořádala koncert v refektáři Emauského kláštera. Vystoupili tu členové České filharmonie, solistka Markéta Stivínová, Sponte Sua a školní sbor Víčata. Večerem provázeli ředitel školy Luboš Hošek a Tatiana Fischerová. Na tom je vidět, že tady to všichni dělají ze srdce a že to nemá takovou tu formalitu vyprázdněnou, která se tak často potkává. Bylo to krásné. Myslím, že koncert byl úplně úžasný, hlavně to bylo teda cítit z těch diváků, takže jako myslím, že to tady bylo naprosto cítit, ta atmosféra byla výborná. Škola má dva pečovatelské dvouleté učební obory a chodí do ní 52 studentek. Vedle dívek s běžnými studijními předpoklady tu jsou i ty s nejrůznějším handicapem, mentálně i fyzicky postižené nebo z nefunkčních rodin. Snažíme se, aby každá studentka, která od nás odchází s nějakým osvědčením, měla nějaký pracovní zaměření. Pokud nejde studovat dál na nějakou školu, tak většinou se snažíme pro ní nějaké zaměstnání najít. A pokud to nejde, tak škola letos poprvé otevřela svoji chráněnou dílnu. Věnují se textilním hračkám, odlévání svíček a třeba adventní věnce a tak dále. Je toho nepřeberné množství. Velká část těch děvčat potom jsou pečovatelky. Jo? Takže oni vlastně, to je takový paradox, jo? Oni, velká část z nich je ohrožená tím, čím se říká sociální exkluze, vyloučení, a přitom se učí pomáhat profesionálně pracovat s těmi lidmi, kteří z důvodu jiných, třeba věkových, jsou ohroženi taky tím sociálním vyloučením. Tak mě vždycky bavilo pracovat s lidma, vždycky pomáhat druhým lidem, protože můj teďka je taky nevidomý, a takže ráda pomáhám a tady ta škola se mi zalíbila. Líbí se mi tady, je tady dobrý kolektiv, jako učitelé a holky, že tady drží při sobě, jako, že se tady navzájem pomáháme a takhle. Ve škole se dívky mohou svěřit se svými problémy, cítí se to v bezpečí a často i lépe než doma. Pro vyšší odbornou školu publicistiky Karolína Hajková.